Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Příběh muže, který se na dálkovém pochodu rozhodl změnit svůj život. Komedii o poprasku, který na jednom JZD způsobí příchod nové zootechničky. Nebo drama o nelehkém osudu osamělé ženy z období první republiky. Kampánové Kam jdete? Spadla z měsíce? A Hriech Kataríny Padychovej. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.